děkuji vám všem, děkuji vám za vaši práci, děkuji za to, jakým způsobem reprezentujete hasičský záchranný sbor na Českého kraje. Doufám, že to tak bude i do budoucna. Díky moc za vaši práci a hluboce si ji vážím a myslím si, že jeden každý z nás přispívá k tomu, že ten zbud hasičského záchranného sboru na Českého kraje je na takové vyšší, jak je. Takže děkuji. Složím lasty. A poručík Scheibinger. Ježi, děkuji moc za práci. Zlepšuje. Složím lasty. To prapačí na těch dvou. Jo, tam. Díky moc. Složím lasty. Taky díky moc. Složím lasty. Složím lasty. Jednotko, pozor! Rozchod!